pan Jan Vačlena měl velmi pestrý profesní život. Začal jsem pracovat ve Škodovce. To skoro vždycky říkám, že každý hradečák pracoval ve Škodovce. No, pak jsem se dostal do výrobního družstevnictví a z výrobního družstevnictví, to jsou, jestli víte, co jsou družstva, tak se to dá z toho odvodit, tak jsem pracoval v Modele Pardubice, ve vánočních ozdobách Burgrálové, tam jsem byl dost dlouho, také na svazu výrobních družstev. No, pak přišla revoluce, no a já jsem se po revoluci dostal do Povodí Labe. Tam jsem získal konkurzem místo a tam jsem pracoval až do důchodu. Jako ekonom, čili ne jako bodař. Pan Vačlena má řadu koníčků, které ho zdaleka neopouštějí a jak sám říká, právě v seniorském věku na ně má dostatek času. Já, když jsem šel do důchodu, to jsem doopravdy přestal pracovat v tom Povodí Labe a začal jsem se věnovat zahrádce, kterou mám v Malšovicích. Ale takovým mým celoživotním koníčkem je filmování. Je amatérský film, čili kdysi mě můj táta přivedl do klubu tady v Hradci a tam byli filmaři a tenkrát se točilo na 8, na 16. No a pak postupně se přešlo na video a to je doba dnešní. A tím se zabývám i doteďka, protože to je koníček a snažíme se, já a moji kolegové, snažíme se také být trošku takový publicističtější a vydáváme časopis a do něj píšeme a tak dále a tak dále. Jako amatérský filmař vytvořil více než 20 filmů ověnčených cenami ze soutěží amatérského filmu, jako Rychnovská osmička, Benátky filmových amatérů a další. Jeho filmy zahrnují nejrůznější žánry. Jsou o lidech a událostech především z Hradce Králové. Jeho celoživotní zálibu podporuje i manželka a dva synové, kteří mu pomáhají zvládat příslušné programy na počítači, což je pro něj podstatné. Návod, jak se udržet v seniorském věku v určité kondici, je jasný. Nerezignovat a stále něco dělat. Já, když to vemu na sebe, tak jsem takový aktivní. V tomhle tom duchu, jako nemyslím, neběhám teda, jo, nezávodím na kole, ale jako s tímhletím si jako stačím a vyhraju si. Čili když je zima, tak jsem třeba v té střižně svý a stříhám si a dávám ty filmy dohromady a spolupracuju se všema možnýma kamarádama i jinýma profesema. A když pak je léto, no tak jsem na zahrádce, no. A tam se snažím něco vypěstovat. Pro radost. Já neříkám, to není pro dřinu, to je pro radost.